Ty vole! Nesnažíme se prostě natočit nějaký video. Dělej. No. Počkej. Ne! Trochu jsem na tu Mikiu. No, tak. Ono to lítá. No, ono to tam vážně lítá. No, to tam můžeme... Proč to udělala? Když se to tam už mohli dát. Počkej. Kam jsme to mohli dát? Asi neju to! Ne. Dej mi to. To štípnu do ksichtu. Tak jo. Musíš do prdele. Ne, do prdele. Ona vážně asi smrdí. To vážně nejde.